Dobrý den, vážení spoluobčané. Vítám vás u dalších videoinformací z našeho města. Začneme tak jako tradičně počtem aktuálně nakažených. Takže v Orlové máme 11 aktuálně nakažených, z toho máme 4 vyléčené. Vím, že na mapě, která bývá zveřejňována, vidíte číslo jiné, ale to je číslo za celé ORP, to znamená za Orlovou, Petřvald a Doubravu. Takže já si dovolím to říct ještě dneska jinak. V Orlové 11, 4 vyléčení, v Doubravě 0 od počátku a ten zbytek samozřejmě vám dojde, že je v Petřvaldě. Jste dobří, daří se nám to, uvidíme, jak se to dál bude vyvíjet, protože sami vidíme kolem sebe, že plno lidí polevilo z těch vládních nařízení a některé ty vládní nařízení bohužel jsou i takové nejednoznačné, nebo jsou to jenom přísliby, ale nechci to dál rozebírat. Držte se, jste moc hodní a děkuji vám za to, že dodržujete ve většině to, co nám vláda nařizuje. Rád bych vás opět informoval o nějakém dění u městské policie. Tady mě to hodně těší, protože mnoho z nás ví, že v Orlové nám řadil gang lidí, co nám kradli benzín z aut, tím, že navrtávali potruby a vlastně to vycucávali. Já opravdu ty detaily úplně neznám, tak díky jejich práci dneska už jsou tito lidé chyceni a jsou předány do rukou spravedlnosti. Moc jim za to děkuju, bylo to docela rychle. Samozřejmě je to jejich práce, ale i přesto nalili to díky kamerovému systému a následně samozřejmě si je potíhali a chytili je. A jak jsem už řekl, dneska už je to v rukou spravedlnosti, to znamená dostat to do rukou státní policie a bude se to řešit dál. Ale jsem moc rád za to, jak fungují, jak pracují a děkuji jim. Jak už jsem vás několikrát informoval, tak nám pokračují přípravy samozřejmě humanizace našeho náměstí, to znamená centra města. V současné době už všechny tři strany podepsaly smlouvu, to znamená v pátek 17.4. tak, jak jsem avizoval, je podepsáno, to znamená podepsáno za město mou rukou, podepsáno za sdružení s firem a podepsáno i je ze strany ministerstva. Takže dneska máme podepsáno, v této chvíli se chystá převzetí stavby a časový harmonogram, jak to bude probíhat. Jenom ať máte představu, celkové náklady stavby jsou 345 milionů korun, z toho 243 milionů korun platí stát. Jo, ten zbytek platíme my. Moc všem děkuju těm lidem, kteří na tom pracovali, že můžeme pokračovat a opět připomínám, že to jde podle toho časového plánu, který jsme loni stanovili, to znamená letos na jaro by se mělo začít, takže v této chvíli opravdu už se převezme staveniště, začne se budovat, stavět a od zahájení stavby by to mělo být ukončeno do 18 měsíců. Takže jestli si spočítáte, když by začali stavět do 1.6., tak by měli končit v prosinci příštího roku nebo nejpozději na začátku roku 2022. Většina z vás už zaznamenala, že máme v Orlové rouškomát. Do nedělního dopoledne se prodalo v Orlové zhruba 904 roušek. Nákupem těchto roušek přispíváte na některé sociální zařízení ve městě Orlová. Prosím vás, ta suma bude ponížena o samozřejmě daň, kterou musíme odvést a taktéž bude ponížena o poplatek za karetní transakci. Přesto jsme rádi, že to využíváte, že nakupujete ty roušky a jsme taky rádi, že tímto způsobem přispíváte na některé ze zařízení sociálních služeb ve městě. Jak se to podělí, uvidíme podle sumy, která se vybere. A děkuji vám moc za to, že to nakupujete a tím přispíváte. Většina z vás zaznamenala, že už nám se rozběhly práce na venkovní zelení. To znamená, seká se tráva, osekávají se keře,
pracuje se prostě venku. Je možné, že to třeba někde nebude tak rychle, jak si představujeme, protože všechny ty firmy, které to dělají, pořád jedou v takzvaném nouzovém režimu nebo krizovém režimu, tak aby to byli schopni zabezpečit v jakékoliv situaci, i kdyby se ten koronavirus u nich objevil ve firmě, aby nemuseli všichni lidi do karantény. To znamená, že opravdu je to někdy komplikované. A proto vás žádám, abyste byli trošku schovivaví, že ještě u nás není posekáno a tam to není posekáno. Prosím, snažíme se, nebo snaží se i oni, aby to bylo všude řádně a včas, ale je možné, že tam bude nějaké spožděníčko, tak abyste měli to strpení a děkuji vám za to. Od pondělí 24. jsme z rozhodnutí vlády najeli zase na úřadě na úřední hodiny, to znamená pondělí, středa je otevřeno od 8 do 17 hodin. Jenom vás poprosím o to, než půjdete na ten úřad, zkuste zavolat, domluvit si schůzku, ten daný úředník tady být nemusí, je to pro vás lepší, protože pořád je ta situace trošku kritická pro všechny a pořád my musíme zabezpečit ten chod úřadu i v případě, že by se tady o COVID-19 objevil a my se dostali do karantény. Takže všichni pracovníci tady opravdu nemusí být a může to být i pro vás komplikace, takže zkuste to domluvit se dopředu, zavolat si, konzultovat to, ať mailem nebo telefonem, a moc vám za to děkuju, že to takhle uděláte. A všem zaměstnancům úřadu děkuju za to, jak tu práci vykonávají a že jsou dobří. Rád bych dneska poděkoval jedné sorty lidí, které jsem snad jmenoval jenom v celkovém globálu, ale dneska bych rád vypíchnul, protože to taky nemá jednoduché. A to jsou pracovníci České pošty, ať to jsou listonožky nebo ti lidi za to připáškou, taky to nemají moc jednoduché. Děkuji vám za to, co pro lidi děláte. Následně jsou to různé další kurýrní služby, ti lidi, kteří nám dováží ty balíčky věci, ať je to PPL, ať je to DHL, ať je to InTime, prostě všichni tyhle. Děkuji vám za to, protože plno lidí dneska ve velkém objednává a nechají si dovážit ty věci. Nemáte to jednoduché, jste skvělí. Děkuji vám. Poprosím vás, noste roušky, poprosím vás, dodržujte vládní nařízení a společně to zvládneme.